tak vyřešit energetickou krizi. Proud jediný volt ampéra. Který jste přijeli v Moskvě, respektive v Rusku se dějou věci a nicméně k tomu se dnes víc jak kdykoliv v Indii hodí písnička 19 slávy vodky. We'll be right back.
Velkej makr, pořád dva ramena, jedna lahev od prdina, to už je to znamená, pro někoho žádná šutra, pro jinýho hlavola, pro jiná s rudou hvistou, tradit se do kořa. Jeba pena, svalují hodky, jeba pena, způžinu, opravdu je, jeba pena, za poslední hodinu. Čistýho, čistý průz, co dýchá ten, co se jmenoval. A jistra jsou zde tichá. Dobrá na čistýho, čistý průz, co dýchá ten, co se jmenoval. A jistra jsou tichá. Těba pena, slovy hoty, těba pena, kůžinu. Opravdu je, těba pena, za poslední hodinu. Tak jak už bylo řečeno, to byla píseň Buď jak buď a hned nám praskla struna na úvod. A je to dobré, když praskla struna, my to máme natrénovaný ve třech. Tak si dáme další píseň, kterou uvedu tím, že vlastně my jsme z Děčína, nebo tak nějak poblíž Děčína. A je zajímavé, že kapela z Mostu, ne, kousek od nás, nebo oni to mají trochu dál, to dali za 3,5 hodiny, jo. A my jsme se měli 5 hodin. Takže to znamená, že všechno má svůj čas jako evoluce. Evolution, další píseň.
Děkujeme, děkujeme. Jenom člověk. Bych prosil od poslechu basu a i kytaru.